Takže čau lidi, já jsem TZ a vítám vás u mého druhého tutoriálu. V minulém díle jsem si ukázal Letvary, dneska si ukážem něco s redstonem, nějaká děla, ohňostroje a tak. Takže můžeme se do toho dát. Takže hned první tady to je TNT dělo, to se dělá takhle. Já vám to ukážu. Potřebujeme obsidian, na to potřebujete. Tomu potřebujete kyblík vody, nebo tady. Potom potřebujete redstone, TNT, redstone torčku. Takže uděláte 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, takhle. Takhle to dáte 3, 4, 5, 3, 4, 5, tam to přesně. Tak, obsidian máme, tečka, jo a ještě potřebujete, jsem zapomněl, jakýkoliv libovolný blok, třeba zlatý si tam dáme, a to dáme jako do prostředka. Tak. Neměli by to být dnes stone slaby a tak, ty poloviční bloky, tak to máme, teď tam si takhle vyplníme TNT. Tak to taky máme. Takhle, to je jedno, kde to budete mít, ale já to mám nejradši na té mojí straně. Tak, to dáte kolem toho, všechno dáte kolem toho. To je takhle, a tady to necháte takhle volný. No a teď už to je připravený na výlet. Já si dám takhle ten den, tak. A když to dám takhle, tam je v tom torčku a hned letíte. Vidíte, je to takhle, je to asi 50 bloků do vzduchu, jako nevím si tam přesně. No a je to fakt účinný, tady vám to ukážu ještě jednou. Lítáte docela dost hodně vysoko, tak jsem si taky. Lítáte docela dost hodně vysoko a dá se to vydělat na takový baráček prostě ve vzduchu a takhle tam je jako jediný přístup. Tak, tady další jsem si to připravil Minecraft ohňostroj. Ten se dělá takto. Takže vykopete si díru 3x3. A do hloubky 2. Do každého z rohů dáte takhle takhle jednou do každého. Tak, jako jsme tady libovolný blok, nejlepší je stone. Tak. Je. Takhle. Tak. Základ máme. Teďka takhle dáme sem. TNT. Jo, ještě takhle nahoru. Co to bylo? Dobrý. Teď zase mám redstone, k tomu ještě potřebujeme. Redstone repeater. Potom potřebujeme ještě čudlík. A nějaký blok. Já si beru bedrock. Takže teď kolem toho takhle obestavíme. Tak. Jo, takhle. 1, 2, 3. Dáme tam takhle na 4, taky na 4. A tady to dáme na 3. Tady to dáme na 3 a tady to dáme na 2. Tak. Myslím, že tady musím počkat. Jo, myslím, že jo, 3. 1, 2, 3, takhle se moc úplně. Takhle. A tady to se takhle vyvolíme, takhle sem si to takhle dám. Tak. Jo, taky tady. Tak, tam se mám tady, co si vemem. Tak, to bylo taky mám připojený a teďkon. Hodíme bordel. A voilà. Mělo by to už letět. Teď? Jo, a vidíte,
ohňostroj, voila. No a třetí věc, třetí to bude kanon. Ten nerad moc dělám, protože ten je strašně jako náročný na tu práci. No, nevím, jestli vám to nevadilo. No, já vám ho ukážu. Takže. Já si třeba ten diamant, já jsem na co se dělám, já tam ještě jsem se na to podívat, tady na tom není. Jo, 7. 1, 2, 3. Zase takhle 7. Ale jestli tady musím takhle uzavřít, tak. Co to počeli, to jsem si tam na tu. Jo. Je to jenom proto, vám to tak trochu líp jako střílelo. Pardon, že to odbíhám, ale já to už moc pamatuju, teďko jsem dostavil. Tak, myslím, že základ máme. Čudlík si dáme jako, čudlík, ne. Tak, to si dáme jako čudlík si dáme sem. Jo. Tak a ten si něco mám ještě 1, 2. Jo. Takže si základ dáme hotový, samozřejmě, pardon. Tak, teďka máme základ hotový. Teď konce máme TNT, kyblík vody, já to láve, ne, to jsme tomu dali. Kyblík vody. A hlavně na tom, že to musíme dát přímo tady takhle do tohohle, tady do tohohle prostředka. Přímo, nesmí to být vedle nikde. Jako do prostředka. Tak, tohle, tak jo, ještě sem dáme takhle sem. Vezmeme si redstone. Tak, to se to natáhneme jako sem. Taky jako sem. Dáme ještě sem a sem. Dáme sem. Jo. Tak a TNT dělo bude hned hotový. Je to trochu, když to řeknu takhle, je to trochu náročný na to, na ten, na TNTčka. Tady nic nenatahujeme, žádný ten feature, nic jako nenatahujeme na tom. A potom se dá dělat další patra ještě, ale to vám ukážu v příštím díle. No a jak vidíte, mělo by to vyledět. Jo, a vidíte, to se takhle jenom krátce, ale děláte docela dost velký efekt. Tak jsem si to takovou jakoby bedrockovou mísu, aby to nedělalo žádnou díru, protože nedáte stavu díry, nevadíme to. Ale to vystřelí, no. A dělá to takovouhle díru. Jo, a jestli se vám to říct, že tady to, jako je tady to, tak to zničil. Tady. Takhle tady to tam je schválně, to je tady to, jakoby přesně tu střelu. Když to nebudeme mít, tak vám takhle ukážu, co se stane. Jako nic se nestane, jo, ale je to nepřesně, střílí toho třeba někam úplně dopryč, takže se docela bojím. Já jsem to ještě nezkoušel, ale aspoň taky trochu pobavíme. Mojí nešikovnost. Jo, to střílí takhle do vzduchu a nedělá to, že nedáte žádnou díru. Takže ono to je jako prakticky takhle dobrý, že to tady takhle dají, co se dá takhle udělat. No, to je vlastně výhoda tady toho. No. Takže ještě jednou ukážu naposledy. Tak. Ještě jednou dělám, tomu dám zase. Co se děje? Tak. To sem dostíme. Tak. Takovouhle díru to dělám. Takže jo, já se s váma loučím.
se všema těma věcma, s dělem, s ohňostrojem a s lidským dělem. Takže já se s váma loučím. V příštím díle jsme si mohli ukázat zase nějaký tutoriál na na lektvary. No a to je pro dnešek mohlo být všechno. Takže čau lidi.